den, jmenuji se Jaroslav Moravec, pracuji ve společnosti Liber, stavební stroje CZ a zastávám pozici jednatele. Na konferenci poprvé nejsem, ale každá, už je to konference, nebo já teďka vezmu zopakování si jakýchkoliv seminářů, tak po každé je něco nového, něco, co uslyším jinak, z jiného úhlu pohledu, a člověk si doplní, ať už teda způsob té práce, nebo to vnímání toho, co se tím něčím chtělo říct, takže to je vždycky fajn. A největším přínosem se musím přiznat, že vidím, no, ten největší přínos vidím v tom, že potkám lidi, ať už teda některý, který znám z biznesu, ale i noví lidi, noví tváře, se kterými si vyměníme spoustu zkušeností a poznatků, což je asi velmi, velmi obohacující v tom, kdy dneska můžu vidět, teďka nechci říct kolegy, ale prostě lidi, kteří začínají se systémem a někdy bojují úplně se stejnými věcmi jako mi tenkrát, ale samozřejmě jsou tady staří známí, kteří začínali bojovat v dobách, kdy my, a respektive nechci říct bojovat, ale používat tady ten systém. Takže je pak příjemný si vyměnit ty zkušenosti, podělit se o tom, že fáze, do kterých se člověk dostane a přemýšlí, potřebuje to ještě vůbec, po těch letech už to není zapotřebí. A nebo se změnila doba a ta doba se mění teda často. A zrovna v té době si taky někdy člověk říká, začne se ptát, jestli ještě furt je to, co teď na tu dobu je užitečný. Tak je fajn si nejenom zjistit, a stejně to zjistí vždycky každý sám za sebe, že to potřebně je a pořád aktuální a v každé době, ale i od těch ostatních kolegů se tak nějak si vyměnit ten poznatek, že to tak skutečně je.